kanceláře by měly být podle mě akcelerátor tvýho růstu. Jsem office člověk a zároveň mám důvěru v lidi, kteří u nás pracují. Tohle pak je něco, co si myslím, že nás dokáže odlišit od konkurence, že lidi společně tráví čas. A to jsou všechno zkušenosti, které člověk získá, až se v těch problémech ocitne s těma kancelářema. Ale nejdůležitější je, aby ty to jako šéf nemusel řešit. Nejsou to jenom ty kanceláře, za mě ty kanceláře jsou střípek z mozaiky, který utváří kulturu té firmy. Vítejte u podcastu Bez iluzí o interiérech. Naším dnešním hostem je Jakub Konečný, CEO společnosti Titans Česká republika, a já Jakubu srdečně vítám u dnešního dílu. Děkuji, že jsi přišel. Díky za pozvání. A na úvod bych ti chtěl dát prostor, abys malinko něco řekl o sobě, co děláš ty, co dělá tvoje společnost, jakým způsobem vy fungujete na českém trhu a dal nám nějaký vhled do tvého denního fungování. Super, díky. Zkusím pár slov ke mně nebo k nám, co v Titánech děláme. Já jsem firmu zakládal před 7 lety, nebo už je to 8. rok, co makáme na tom, ať jsme první volba v doporučování IT specialistů. Jak říká můj kolega Robo ze Slovenska, CEO, tak jsme matchmakeri, propojujeme svět IT specialistů se světem firem a pomáháme doporučováním IT specialistů těm firmám, aby vyhrávali ve svým konkurenčním boji proti dalším firmám v tom daném oboru a doporučujeme vývojáře, analytiky, testery, projektoví manažery a snažíme se porozumět tomu, co IT specialista umí, co chce dělat dál a najít mu job, kde se může realizovat, kde je spokojený. Takže propojujeme dva světy. Díky za ten vhled. My máme dneska téma kanceláře pro růst firmy. Vy jste si prošli spoustou věcí v rámci 6-7 leté historie, co Titans v Česku fungují. A já bych chtěl vědět jakoby od tebe ten vhled do toho, co vás neminulo v minulosti, jakým způsobem jste se vyvíjeli, až jsme se dostali do nějaké fáze vašich vlastních prostorů. Zkus nějakým způsobem říct, jako kde jste uvažovali v určitých letech a proč vlastně přišlo to téma, pojďme si udělat vlastní kanceláře. Už je to 7 let, 7letá historie nás dobí. Na začátku jsme vůbec nevěděli, do čeho jdeme a byli jsme vlastně v takové místnosti v 6 lidech, když jsme tu firmu startovali, kterou jsme si propůjčili tehdy za pár tisíc měsíčně. A tam jsme bojovali první určitě rok. A pak už nám to bylo malý, protože už jsme se nevyšli, nebylo kde telefonovat, nebylo kde si udělat kafe. Tak jsme hledali alternativu, jenomže když jsem firmu zakládal, pro mě bylo hrozně těžké predikovat, jak velcí budeme. To znamená, jak velký prostory budeme potřebovat za měsíc, za 2, za 5. Takže to bylo všechno tak jako hodně na vodě a po přesunu tady z té kanceláře jsme si pronajali takový větší křídlo v té stejné budově, jenomže jsme měli obrovský problémy se vzduchotechnikou, v zimě byla brutální zima, v létě bylo hrozný teplo, nefungovalo to, takže jsme hledali velmi rychle další alternativu. Rozhodli jsme se tehdy pro Cowork, pro WeWork v Praze, kde byla skvělá flexibilita a stačilo nám to na další rok a půl, 2 roky, kdy ten Cowork ti umožňuje vlastně nafukovat ty kanceláře nebo je snižovat podle toho počtu, kolik lidí aktuálně máš v té firmě. Takže to nám vyhovovalo. Nicméně, když pak jste všichni v jednom open spaceu a ty víš, jak Cowork funguje, že využíváš ty hezký prostory, ale vlastně, když já jako CEO chci vzít telefon a vede to někdo volá s kandidátem, tak je to slyšet a nebylo to úplně optimální. Takže jsme hledali nějaký způsob přemístění se někam dál a vybrali jsme si z okolností jiný Cowork, který už byl trošku způsobený tomu našemu fungování a tam jsme byli další asi rok a půl. Do doby, než jsme si řekli, už jsme dostatečně velcí, aby jsme dokázali predikovat, kolik prostor budeme potřebovat pro další aspoň 2 roky. A už to nebyl takový punk jako na začátku a potom po 2 coworcích jsme se přemístili do podnájmu, kde se nám objevila možnost podnajmout si v centru Prahy hezký kanceláře a tam jsme byli další 2 roky vlastně, do doby, než jsme se rozhodli pro ty své prostory. Byl někdy moment, kdy ty zmiňuješ u toho Coworku nebo obecně Coworku, že ta míra flexibility zvětšovat, zmenšovat a tak dále,
Došla někdy jakoby ta fáze toho, že jste se potřebovali zmenšit, že opravdu třeba ten business story nešlapal, nebo jste pořád šli nějakými postupnými krůčky směrem nahoru? My jsme nikdy se nepotřebovali nějak rapidně zmenšovat, spíš to šlo vždycky směrem nahoru. A když jsme pak měnili třeba počet lidí ve firmě, jak to vždycky byly náhrady, někdo, kdo odcházel nebo byl odejítej, tak jsme ho nahrazovali novýma lidma. Takže nikdy jsme nedegradovali ten počet těch lidí, kteří u nás pracují. Kdy přišel ten moment, protože my se známe dlouho, pracovali jsme spolu v jedné firmě historicky, takže bych řekl, že je ten nejhorší moment, že vlastně já jsem tě 3-4 roky otravoval s tím, kdy teda se přestěhujete. Pak přišel ten bod, já si ho pamatuju, když zvolal teda přijet do Prahy, pojďme se o tom bavit. Co byl ten jako moment v tvý hlavě, že teda hele, stačilo a teďka půjdu do toho, řekněme, rizika z hlediska nějakého nájemního vztahu, který není jako u Coworku na rok, je třeba na 5 let, na 7 let, na 10 let dneska podepisují firmy nájemní vztahy. Kde byl ten moment toho, že dobře, tak teď už chci být fakt jako ve vlastním a chci si to udělat trošku víc podle sebe, bez nějakých kompromisů? Bylo tam několik indicí, které předcházely tomu rozhodnutí. Jedna z nich určitě byla, že už jsme byli stabilizovaní na tom trhu a věděli jsme, v jakým počtu lidí chceme dál pracovat, takže bylo to nějaký strategický rozhodnutí, protože když chceš si vzít svoje prostory, tak přesně už tam potřebuješ nějakou fixaci. A když já nevím, kolik nás bude za půl roku, tak je těžký se zafixovat na 5 let. Tady už jsem dokázal předpovědět, jak chci, aby ta firma vypadala za rok, za 2, za 5, takže to byl jeden moment. A druhý moment, který je podle mě hrozně důležitý, je ten, že kanceláře by měly být podle mě akcelerátor tvýho růstu. Nemělo by to být něco, co je nějaký nutný zlo, který musí řešit. A v okamžiku, kdy řešíš vzduchotechniku, řešíš záchody, řešíš, že si není kde udělat kafe dobrý, že lidi nemají kde telefonovat, tak v ten okamžik ti to brzdí růst. A je potřeba si to jako majitel firmy nebo vedoucí firmy uvědomit tady ten moment a říct si, takhle už nechceme dál, chceme si to udělat podle sebe, protože vlastně těch prvních 6 let my jsme vždycky se přizpůsobovali tomu prostředí, kde jsme byli. A myslím si, že už jsme byli dostatečně velcí a šikovní na to, aby jsme si řekli, teď je ten správný čas si udělat konečně prostory, tak, aby nám pomohli k tomu dalšímu růstu. A nepřizpůsobovat se neustále. Já si pamatuju to zadání, když jsme seděli už teda v momentu, kdy jste se rozhodli, že se stěhujete na Chodov, že jsi řekl, že chceš obývák, že to chceš mít jako doma. To si pamatuju jako highlight celého toho začátku spolupráce a vůbec vymýšlení. Jsi přišel se svojí architektkou, nějak jsme to dávali dohromady. Dneska tam sedíte rok, nebo přes rok, vlastně už je to rok vlastně teďka. Jakým způsobem vnímáš dneska s odstupem času, že ty kanceláře se nějak vymysleli pro nějaký počet lidí, pro diváky to nějakých 500 metrů, tuším, že to máte nějakých 40, zhruba 40 pracovních míst pevných. Jak vnímáš dneska to, že jsme tehdy apelovali, aby tam bylo kde volat, aby tam byl dostatek meetingů, aby ti lidi vlastně nečekali na něco, aby tam byli komfortní. Jak se na to díváš dneska s odstupem času po tom roce z hlediska toho reálného provozu, protože na papíře to vypadá všechno strašně fajn. Můžeme si to namalovat doleva, doprava, jak se nám zlíbí, ale dneska prostě seš v tom reálném provozu a v nějakých těch hypových dnech, kdy tam ti lidi jsou asi více, tak jak vnímáš tady ten bod z hlediska toho uspořádání vůbec? Já mám hroznou radost, že jsme to nepodcenili a že jsme to dobře promysleli všechno, že tu zkušenost jsme měli z těch předchozích prostor, dokázali jsme si říct, co nechceme, co naopak chceme. Máš pravdu, že na papíře to vypadá nějak a pak realita teprve ukáže. A já dneska normálně po tom roce nevím, co bych udělal jinak, což je za mě ten nejlepší zpětná vazba pro ten celý projekt, pro nás i pro tebe, protože si ty prostory vlastně dělal ty. Takže já jsem maximálně spokojený a věřím, že nemám nějaký růžový brýle, že to tak vnímají i ostatní kolegové, parťáci, protože je to pro mě hrozně důležité, aby se tam lidi cítili dobře. A k tomu obýváku architektka, která nám vlastně ty prostory dělala, tak dělala můj dům. Takže já jsem přesně věděl, jaký rukopis chci do té firmy propsat. Já bych chtěl, aby se tam lidi cítili jako doma, aby se tam cítili dobře, pořád je to práce, jasný, ale pokud někdo do té práce jezdí a má tam předvádět nějaký výkon, tak se tam musí cítit dobře. A tady tenhle prvek jsem já tam chtěl zanechat a to věřím, že se nám povedlo.
s tím růstem obecně, protože Titans já vnímám jako určitou jako scale-up firmu za tu historii, se pojí více lidí, více meetingů, více nějakých rozhodování. Vnímáte to, že by jste jako neměli kam jít, že třeba si řekneš, chápu, říkáš, že bys neudělal třeba nic jinak, ale už je to jakoby rok, ten nájemní vztah někde jako běží, přijde čas, kdy budete řešit nějaké negociace, byť jsme ještě daleko předtím, se třeba budete stěhovat, nebo se budete zvětšovat, zmenšovat. Vnímáš ty, že prostě by vám tam jako chybělo něco na ten jakoby prostor, nebo že by ti lidi potřebovali si někde víc zavřít, nebo si najít nějaký ten tichý kout na to, aby ty společné věci dostali jako dál, protože váš typ firmy je i o tom, že se prostě potřebujete interně dost potkávat a řešit nějaké strategické věci nebo denní věci. Určitě. To si myslím, že je hrozně důležitý vtáhnout zaměstnance do toho rozhodování. Do toho, když se jde firma stěhovat, tak se jich zeptat, ale cítí se líp v uzavřeném prostoru se svým tady kolegou u stolu, že byste měli svůj kancelář, nebo chceš být v open spaceu. Je hrozně důležitý, jaký princip fungování ta firma má a možnost mít, kde se potkávat, kam se zavřít, kde telefonovat, kde se společně naobědvat, tak to bych řekl, že jsme dobře vychytali. A je to i tím, že jsme ty prostory dimenzovali po 30% výš, než jsme měli headcount v tu dobu. A to pořád platí, že tam máme volné místo, když bychom se rozhodli se nafouknout a vyrůst, tak že ty lidi si mají kam sednout, protože pro mě je hrozně smutný, když ti přijde nový člověk a ty ho posadíš někam na roh do nějakého stolu, protože už prostě pro něho nemáš pořádné místo a trošku to dokáže degradovat tu kvalitu té firmy nebo onboarding toho nováčka. Takže proto jsme to trošku nafoukli. Meetingovky jsme nepodcenili, máme jich 6. Prostorů, telefonních budek na volání a uzavřených meetingovek na volání jako dalších 7. A to je vlastně, a je nás tam 27 teď v té firmě. S tím, že jsou nadimenzovaný pro 40. Takže ten prostor hezky dýchá, když chceš klid, tak se můžeš zavřít někam, když chceš naopak víc v tom hypeu, v tom centru dění, mluvit s lidma, tak sedíš v open spaceu a můžeš se tam realizovat. Dneska velký téma ve firmách je už asi z dob covidu a pořád to tak jde. Určitá míra flexibility a řekněme nějaký 2-3, 3-2, 4-1 nějaký mod. Já si pamatuju, že když jste měli kick-off v loňském roku, na kterém jsem byl, tak si jim dával, tuším, že jsi to změnil na 2-3, že si dal povinně 2 dny v kanceláři, 3 dny doma. 3-2? 3-2, dobře. Jak to lidi, jakoby já vnímám to u spousty společností, že je to velký téma. Já jsem zastáncem toho, že by ti lidi nechodili do práce, ale jakým způsobem vnímáš to, nebo jak zneužívají toho ti lidi, nebo využívají toho, že mají tu flexibilitu, nebo naopak, co se nám třeba děje u firem, kde máme jednoho zákazníka, kde je ten mod 1-4, kde opravdu jeden den musí přijít do práce a 4 dny můžou být doma. A je to přesně naopak. Ti lidi chodí 4 dny do práce a 1 den jsou doma. Jak vnímají tu míru flexibility tví zaměstnanci, tví kolegové a máš tendenci ty jako šéf jim trošku do toho jako víc kafrat, aby přeci jenom do těch kanceláří chodili a byl tam nějaký ten kulturní život prostě té firmy větší, než může být normálně? To je dobrá otázka. Já jsem office člověk a zároveň mám důvěru v lidi, kteří u nás pracují. Já jsem rád, když se potkáváme v tom kanceláři, v těch kancelářích, protože se vyřeší hrozně moc věcí. Já z domu nejsem tak efektivní a potřebuji mluvit s lidma, ale nechávám těm lidem dostatečnou volnost na to, aby si to udělali podle sebe, protože mám velký pochopení pro to, my dneska sedíme na Chodově, což je vlastně okraj Prahy, pokud někdo dojíždí z Letňan, nebo naopak ještě někde z větší dálky a stráví 2 hodiny denně v autě nebo v MHD, tak by ty 2 hodiny denně mohl věnovat rodině, práci, čemukoliv. Takže já nechávám na lidech, ať si to poskládají, jak chtějí. Pro mě je důležitý výsledek a výkon. Na druhou stranu nastavili jsme to na 3+2, protože máme rádi, když v té kanceláři je živo. Když se ty lidi baví mezi sebou, když performují společně, když sdílí ty hodnoty, protože kultura se hrozně těžko buduje vlastně z remotu nebo z hybridu nějakého. A my jsme kulturně založená firma, je to něco, co nás dobí od startu a já nejsem úplně zastáncem totálního remotu, protože takhle se kultura kvalitní budovat nedá. Souvisí to s rituálama, s oslavama, se sdílením úspěchu, s tím, že poobědváš s kolegama nebo se nasnídáš, dáš si kávu. Probíhají u nás různý
movie nighty, kdy lidi prostě po práci sednou, pustí si film společně. Tohle pak je něco, co si myslím, že nás dokáže odlišit od konkurence, že lidi společně tráví čas, ale musíš tomu mít ten prostor, který to musí být uspůsobený. Kdyby neměli kde, no tak jdou radši do hospody, ale často si radši objednají pití jídlo k nám do kanclu, protože je to tam tak příjemný, že tam chci strávit ten čas i třeba po pracovní době. Máte nějaký den, který je jako must, že prostě opravdu ve středu choďte? Většinou chodíme, já teda každý den, ale většina lidí, když čerpá ty home office, tak to není v pondělí a ve středu, protože to bývají často porady, one-to-one, týmový porady, takže zpravidla to bývá třeba úterý, čtvrtek, pátek. Okay. Ty jsi zmiňoval, že nějakým způsobem jste rostli v rámci těch kanceláří, začali jste řešit nějaký provozní problémy, které tě přestaly bavit. Co tě při tom růstu jako firmy, že začínal si v uvozovkách sám, byl s velmi malým týmem, co tě překvapilo nejvíc při tom růstu z hlediska toho, že ta firma bobtná, najednou už nejste 2, už je vás 5 a pak je vás 10 a dneska vás je skoro 30. Co tě na tom nejvíc jako překvapuje nebo překvapilo a možná překvapuje pořád? Hromada věcí, ale když to vtáhnu na kanceláře a na prostory, ve kterých jsme pracovali nebo pracujeme, tak mě určitě překvapilo, že počet lidí, pro který děláš ten prostor, na židle, stoly, monitory, cokoliv, není přímo úměrný velikosti toho prostoru, protože upřesním, jak to myslím, čím víc lidí máš, tím víc musíš řešit další věci, které jsou s tím spojený. Nejenom stůl a židle, ale přesně to krásno, tu vatu. Tak, meetingovky. Prostor pro to, kde se potkat. A když najednou nás je 20 a máme 2 meetingovky a lidi chtějí mezi sebou něco řešit, mají jít jako opatro níž do coworku nebo opatro výš a sedí ti tam jiný člověk z jiné firmy, no tak tě to štve, protože mu řekneš, že to nemáte zarezervovaný. Já jsem to rezervoval, jo, počkejte, tak my se přesuneme a každý den tě to vlastně limituje. Jo, telefonní budky. To znamená, tohle mě překvapilo, že počet headcountů ve firmě neznamená jako velikost prostoru nebo metráž, kterou bys měl jako validovat. Je s tím spojený mnoho dalších věcí. Jo. Víš, že jsme řešili u našich kanclů mikrovlnky. Když jsme měli vždycky jednu, čekala se tam fronta, teď máme 2, to stejný ledničky, kávovary 2, když jeden vypadne, tak je záložní. A to jsou všechno zkušenosti, které člověk získá, až se v těch problémech ocitne s těma kancelářema. Ale nejdůležitější je, aby ty to jako šéf nemusel řešit. Protože když řešíš, já nevím, nefunkční klimatizaci nebo málo zasedaček, tak tě to štve a disruptuje tě to tomu dennímu biznisu, který potřebuje dělat. A to má přímý dopad na ebidu společnosti, která nás všechny tolik zajímá. Tam mi napadá, říká, že to nechceš řešit, já si pamatuju, že typická zpráva od tebe, když jsme stavili kancliba, tak v 9 večer. Kuba má totiž tu nevýhodu, že bydlí vedle. Asi 10 minut. Takže to nebylo, proč jsme tam šli. Všichni si myslí, já si myslím, že to dojížděl roky do centra. Kecáš, je to příjemný samozřejmě. Jako, že je to určitě fajn, že to máš jako blízko a že malí děti, takže prostě v tomhle je to určitě fajn. Ale pamatuju si to, že vždycky prostě v 9 večer jsem přesně čekal prostě, kdy ty se tam zastavíš, s čím přijdeš. Typická odpověď, proč tady je čárka a proč to není a my jsme jako oblíbenou hlášku, že mojí to neřeš, to se linula celým tím, celou tou WhatsAppovou skupinou a tak dále a říkal jsem, řeš to až na konci. To říkám všem klientům, protože těch věcí, které to je vlastně nevýhoda. Pro mě je to nevýhoda, když ty tam vlastně v uvozovkách jako otravuješ každý den. No, ale myslím si, že ten náš vztah je takový, že samozřejmě člověk jako ví, od koho to vezme. Tak přestali jsme se bavit do té doby, co nám dělal kancli. Jasně, zavoláme si jedno za čas a pošleme si nějaký mém a tak, a což není pravda samozřejmě. Vy máte takovou kombinaci v rámci kanceláří, říkáme tam jako velká nějaká část open spaceu, ale pak tam vznikly nějaké jakoby zavřený prostory. Tvoje kancelář, chápu, to nějaký operations, jsou tam finance. Proč se třeba jakoby některý jako lidi chtěli zavřít? Má to nějaký jako logický důvod, praktický důvod? Já si myslím, že hrozně záleží na stylu práce té firmy, co vlastně dělají. Umím si představit, že jsou firmy, které potřebují fakt klid na práci a ruší je každý kolega, který projde kolem třeba skleněných dveří, anebo v tom open spaceu. My, Titáni, nám se nejlíp pracuje sales a recruitment týmy pohromadě, řvou přes sebe, telefonují, říkají si, co s tímhle kandidátem, teďka volá klient, pojď si to poslechnout, nemusíš nikomu pořád ťukat na dveře. To znamená, ty
ten mozek a to srdce toho týmu sedí společně v otevřeném prostoru. A pak jsou týmy, které potřebují klid na práci, což jsou typicky finance, kde se řeší fakturace, výkazy práce, mzdy. A tam prostě potřebují, aby tam nikdo neustále jako neřval, neběhal kolem a tak. Takže podle mě záleží na stylu práce té firmy. Jak často máš zatáhnutý závěs u sebe? Myslím ten původní, ne ten nový. Jo, velmi málo, ale naučil jsem se ho aspoň do půlky zatáhnout v okamžiku, kdy mám nějaký call, protože já, jak jsem hodně rád s lidma v komunikaci a řeším business casey a řeším denní operativu, tak se u mě jako dveře netrhnou a neustále tam někdo přichází a když mám zavřeno, tak vždycky, když někdo přijde před to sklo, tak na mě udělá, jako jestli telefonuju. A já buď řeknu jo, takže nemůžu jako tě přímo dovnitř, nebo ne. A teď jsem se naučil, že když ten závěs trošku pouzavřu, tak dávám najevo, že mám nějaký hovor nebo online meeting a tím pádem tam tolik lidí vlastně nechodí. Takže. Okay. Nějaký poslední téma tady tohohle bodu, co je pro tebe nějakým hlavním highlightem kanceláří vašich? Když bys někomu měl říct, tohle je prostě u nás, to je ten highlight, proč prostě ti lidi k nám jdou, nebo proč se mi tam pracuje dobře. Já mám hrozně rád, když tam přijdu, nebo přijdu od někud z meetingu a vidím ty lidi spolu komunikovat. Vidím ten hype, který tam je, že makáme na tom, aby se něco doručilo, něco povedlo, někomu jsme našli práci, nebo klientovi vytrhli ten z paty. Takže pro mě highlight je to, že jsme si konečně mohli dovolit prostory, které podporují naše DNA a naše hodnoty. A jestli máme dvě hlavní hodnoty, jako high performance a human centric, tak to znamená, že máme prostředí, kde se dá dělat dobrý výkon, který to prostředí tě neštve, nelimituje tě v práci. A za druhé, že to prostředí je udělané pro lidi. Kvalitní židle, kde volat, kde se potkávat, kde společně jíst, kde trávit čas i mimo pracovní hodiny. Tak kombinace toho, že prostory zobrazují naše hodnoty, je pro mě absolutní highlight, který se nám povedlo docílit. Okay. Možná ještě mi napadá, za ten rok, co tam sedíte, tak určitě máte nějaký nováčky v rámci jakoby firmy. Dneska kanceláře, myslím si ještě kor v Praze, kde sedíte, tak je to nějaká forma benefitu nebo možná určitého standardu, kde myslím si, že ti mladší lidi, kteří jsou tak generace pod náma nebo už 2 pod náma, to vnímá nebo nějakým způsobem se na to dívá, když do té kanceláře chceš dostat. Jak bys řekl to, že ti přijde nějaký nový člověk, vidíte vaše prostory, které jsou fajn, jsou pěkné a vnímají tady tohle jako nějakou formu benefitu, ještě noví lidi nebo stávající lidi, jakým způsobem se tam myslelo, ať už na nějaké akustické řešení, nějaké rozdělení toho prostoru, protože přesně jak ty říkáš, vás je 30, ale ty prostory by bez problémů jako pojali 50 lidí a pořád si myslím, že by byly dost vzdušné, že pořád by to nebyla hlava na hlavě, takže dneska si myslím, že když k vám přijdu jednou za čas, tak vidím, že prostě tam je kde dýchat. Jak to vnímají ti lidi? Já si myslím, že to je obrovský benefit. Když přijdeš jako nováček do kanceláří nebo ucházet se o práci do firmy, kde vidíš, že se nešetřilo úplně a že je to vkusný a funkční a zároveň jednoduchý a kvalitní. Takže určitě to je nějaký diferenciátor, podle kterého se můžou někteří lidi rozhodovat, protože v té práci trávíš hodně času a buď se tam cítíš dobře, nebo se tam cítíš špatně. Takhle černobílý to je. Takže vnímám to, ale jsou tam další aspekty, než jenom ten prostor té kanceláře. Myslím si, že hrozně důležitý je nějaká dostupnost, mít možnost zaparkovat, jít se kam najíst. Máme dole hnedka jako brutální kantýnu, vedle nákupák chodov, kde máš veškeré využití, můžeš tam zajít do lékárny, můžeš tam zajít do kina. Takže vlastně za mě to takový ekosystém věcí, který se nám povedlo poskládat do jednoho místa a kancelář je třešnička na dortu, která za mě je extrémně důležitá pro stávající lidi i pro nový, který přichází. Okay. Vy jste plánovali dopředu, dá se říct, že na místech jste podali se na 5? 5+2, no. 5+2. Je těžké vlastně jakoby si říct, jako kde vlastně budeme ne za rok, to si myslím, že ještě se dá, ale prostě za 3 roky, za 4 roky. Jo. Dneska prostě ta doba je dynamická, jo, ten biznis, který děláte vy, tak nějakým způsobem samozřejmě jede, ale nikdy nevíš, co se samozřejmě může stát. Jak bylo těžké si vlastně jakoby uvázat tomu, že prostě jdeš opravdu si někde sednout do nějakého vztahu nájemního, z kterého vlastně se nedá vyvázat?
Těžký. Pokud tu firmu nezavřeš. Těžký. Jako hál bych, kdybych řekl, že vidím na další horizont než jako rok dopředu. Ten biznis, co děláme, je extrémně dynamický. Na druhou stranu nebyla jiná možnost moc. A ty si řekl, to neřeš. Prostě to takhle je, tak to dopadne. Takže nevím. Na druhou stranu za těch 7 let, co firmu buduju, tak už dokážu predikovat některé věci a my nechceme růst úplně jako počtem. My to nechceme škálovat na desítky lidí, my to chceme spíš škálovat a růst formou nějaké efektivity a daří se nám to, kdy vlastně my v 27 lidech jsme loni doručili 350 milionů revenue, což si myslím, že je obdivuhodný. To znamená, že dokážeme... To je přes 10 milionů člověka. Přesně tak. A to ty neobchoduješ. Lehce. Light. Přesně. Takže si myslím, že to je výjimečný a chceme to škálovat a růst efektivitou, automatizací, AI, kvalitou toho, co děláme, kvalitou lidí, kteří v naší firmě pracují, protože já si myslím, že náš jeden člověk nahradí 3 konkurenční, což souvisí s tím, že si ty lidi musíme dobře vybírat, dobře trénovat, dobře odměňovat a je to zase celý proces, který je s tím spojený. Ale myslím si, že bychom neměli růst extrémně počtem lidí. Máš nějaký jako plán, že chtěl bych do 2 let být plus 20% třeba lidí, což jako ve vašem čísle je 6 lidí, to není zase jakoby tak moc, nebo že dneska vidí, že třeba v tom 5. roce toho smluvního vztahu vám to už třeba nebude stačit a zase to téma otevřem. Což já říkám, že není primárně jakoby o tom, aby firma se pokaždý jako zvedla a odstěhovala, ale prostě dneska se to děje. My tady sedíme, natáčíme v Brně, tady jsou firmy jako obrovského kalibru, který tady zavřou 4 patra, že jo, prostě Oracle, který se zredukuje a vás tam dneska Gen, který prostě taky zredukuje nějaký prostory. Věřím tomu, že to přichází někde ze zahraničí, z matky a tak dále, což není váš případ, jste pořád jako středoevropská společnost, lokální společnost, ale je tam nějaký to, že někde bych chtěl být a třeba z toho obýváku, co máte, si uděláte hezčí obývák? Těžký. Neumím úplně přesně odpovědět, protože nevím, co přijde. Jsme v některých jednáních třeba, že bychom nerostli jenom organicky, ale třeba někoho koupili, konkurenční firmu, které se třeba tolik nedaří. A co pak, musíme vtucnout jako 10-15 lidí, to asi jako zvládneme, ale když se strategicky rozhodneme, že nás nebude 30, 40, ale bude nás 60, 80, tak už ty prostory dost dobře nestačí. Takže tam pak bude muset přijít nějaké rozhodnutí, co s tím dál, jestli si podívat opatro níž, výš a nějak to propojit, anebo jestli jít úplně pryč. Zatím, jak vidím ten horizont před náma, tak by nám měly stačit ty prostory s nějakou rezervou 20-30%, kterou tam máme. V okamžiku, kdyby se rýsovalo něco, co by nám nestačilo, co by bylo potřeba do toho víc sáhnout, tak to budeme řešit. My se tady bavíme o tom, že ty prostory mají nějakou rezervu. Vnímáš to dneska opravdu jako rezervu, anebo třeba tě někdy napadne to, že třeba plýtváte prostorem? Protože to se taky dost často děje, že se ty kanceláře udělají pro nějaký počet lidí a ten počet lidí se z jakéhokoliv důvodu třeba za rok zredukuje o nějaký procenta. Pak to ty majitele třeba začne štvát, že je tam třeba zbytečně moc volného prostoru. Vnímáš to spíš opravdu dneska jako chci, aby tam lidi cítili dobře, anebo někdy tam je takový ta varianta, hele, byl bych rád, bychom spíš trošku vyrostli jako finančně v nějakých ukazatelích a měli tam prostě o 2, 3, 4, 5 kolegů více. Kdybych to takhle cítil, tak tam o 2, 3, 5 kolegů více je. Jdeme spíš cestou té kvality a jako plýtvání to neberu. Vlastně mě to za tu dobu toho roku ani nenapadlo, že tam jsou volný židle, na kterých nikdo nesedí. Myslím si, že je fajn, že ten prostor dýchá a že lidi mají dostatek prostoru na to, aby tam měli klid na práci a zároveň by to splňovalo tu funkčnost, kterou potřebujeme. Takže za mě je rychlá myšlenka budovat prostory přesně na konkrétní počet lidí. To jsme historicky byli v místech, kde nám to nestačilo a ta stísněnost a ta nepohoda s tím spojená je horší, než mít tam nějakou rezervu, nějaký buffer a postupně do něho třeba dorůst. Okay.
Na co se ptal ty sám sebe jakoby na začátku, protože ty si zvolil architektku, která ti dělá dům, která dělá i kanceláře, takže měl jsi nějakou jasnou představu. A ptal se sám sebe, třeba řešil jsi to s manželkou doma, že prostě jak vlastně to chcete. Jaký bylo to zadání úplně na začátku, jakoby co vlastně chceme, mimo to, že to chceme jako hezký. Protože hezká kancelář nerovná se funkční kancelář. Byly tam nějaké otázky, na které si vzpomeneš, jako co byl takový ten highlight v tvojí hlavě? Ta hromada. Tak ty víš, že já jsem v tom byl hodně ponořený a myslím si, že jsem hodně nepopulární objednatel, nebo tak ty to asi dokážeš posoudit. Já jsem v pohodě, faktury splatil včas. No jo, ale víš, že těch otázek přes den byla hromada a vždycky jsem zavolal, řekl jsem, Alonso, to není přece možný, ne? Tady ta jako telefonní budka je tady hučí, to tady jako nechceme, to jako odveste to okamžitě. Takže jsi takovej, že někdy rychleji konáš, než myslíš ale to chápu, to hodně podobně, akorát myslím si, že s věkem to jako ustává a je to fajn, ale chápu, no, je to takový, že chceš to řešit hned a chceš to pustit z hlavy. Já jsem nepocenil nic a ten čas, který jsem do toho investoval a energii se vyplatila. Ono se to nezdá, pak lidi přijdou do hotových prostor a řeknou si, wow, to je hezký, tady se bude dobře pracovat, ale to, co tomu předchází, tak byl jako extrém. V těch předchozích lokalitách jsem montoval sám jako nábytek s některýma kolegama, kteří chtěli pomoct. Tady už teda to montovali firmy, ale jezdil jsem do Makra kupovat jako utěrky a vybírat porcelán, aby se dobře pila káva, aby to dobře vypadalo, aby to ladilo. Na koberce jsem se jezdil dívat do různých firm, abych věděl, jak jsou ošoupaný, jak se po nich chodí. A přitom si zvolil ten nejsvětlejší odstín, co byl? A jsem na něho rád, je to hrozně hezký. A ty víš, ty pochozí zóny jsou ty tmavě modrý, tam je to v pohodě. A ty ostatní jsou ty světla béžový a vypadá to hezky vzdušně. Takže jsem to opravdu nepocenil a díky některým kolegyním a kolegům, kteří jezdili se mnou vybírat příbory, tak se to povedlo a ten výsledek pak stojí za to. Co by měla být taková ta rada, jako na začátek, jako na co si dát pozor, nebo nad čím fakt jako přemýšlet, než vůbec zavoláš architektovi, nebo si vybereš architekta, nebo se bavíš s realizační firmou a tak dále? Já bych řekl, že v tom procesu výběru kanceláří a toho, kde ta firma bude působit, se dá podělat fakt jako strašně moc věcí. Takže moje rada by byla určitě to neuspěchat, poradit se se zkušenýma lidma z oboru, nemyslet si, že všechno člověk ví nejlíp a že nejlíp ví, co ta firma potřebuje, protože to, že už si tím někdo prošel, tak dokáže mitigovat určitý chyby, které by už třeba sám nezopakoval. Takže neuspěchat to, pobavit se s lidma z oboru, mluvit se svýma lidma, protože není nic horšího, než když majitel nebo vedoucí si myslí, jak je to super a pak tam nastoupí lidi a řeknou si, tak s náma se nikdo nebavil a úplně se necítíme dobře. Řešil jsi to? Jakoby, já vím, že ty jsi měl svoji pravou ruku, Dominiku, jako CEO prostě v tom procesu. Vím, že malinko do toho pak promluvá jako marketing, ale vlastně bychom dokázali ustát to, že vlastně těm lidem si nic neukázal. To je vždycky taková hlavní rada, nic jim neukazujte. Ať se mají na co těšit, ať to není, tam je trošku ten jako wow efekt. Já vždycky se snažím mluvit s lidma, ptát se na feedback a ptát se na to, jak to cítí. Takže jsem mluvil průběžně s lidma, ale to finální rozhodnutí jsem vždycky udělal já, protože historicky to bylo tak, že jsme nechávali pak všechny mít různý typy připomínek a nikdy jsme se vlastně nezavděčili všem. Když jsme vybírali lokalitu, tak jsme hlasovali. Samozřejmě 2/3 byly super nadšený, 1/3 byla naštvaná. A co ta 1/3? Je pořád ve firmě? Ta 1/3 je pořád ve firmě. My teďka máme hrozně malou fluktuaci, za což jsem rád. Ale chápu to, že jak jsi říkal, že když někdo je z Letňana na Chodo, což je prostě přes celou Prahu a jako OK, je tam přímý metro, ale přece jenom tady je 30-40 minut, jenom prostě metro. A ještě musíš do těch kanceláří dojít, máte velkou výhodu, že jste nejblíž první budově a nejste vzadu v tom areálu a jakoby samozřejmě chápu, že tam musela být vlna nevole, protože se seděli v centru Prahy na Jungmanově, kde prostě všichni to mají vlastně stejně daleko, dá se říct. Je tam nějaká to, že by jako dneska zase, myslím, že ten čas tomu vždycky trošku pomůže, že by jako říkali a stejně to jako na nic, my prostě měli jsme být blíž a tak dále. Nebo spíš už tak nějak to jako berou. Jako neslyším to a na druhou stranu mám velký pochopení, protože to někoho štve, že to nemá prostě blízko. Ale my jsme si dělali nějakou jako mapu, kde kdo bydlí, aby jsme dokázali to nasměrovat ty kanceláře, protože jsme nebyli fixovaní lokalitou tam, kde třeba většina to bude mít dobře dostupný. A určitě jsou jednotlivci, kteří to mají jako dál. Na druhou stranu, já jsem nastancem toho, že když vytvoříš to prostředí,
nejenom kanceláří, ale celé firemní kultury takový, že ty lidi tam chodí rádi, že tam radši jdou, než aby seděli doma na home officeu. Takže i tady ten jako nebenefit, který v tom mají, že musí někam dojet, tak přehluší to, že tam jsou vlastně rádi. Takže já vnímám a možná dobrý čas si po roce vzít feedback od těch lidí, jako konkrétní nějaký, ale nevnímám, že by dneska někdo nechodil do práce, protože to má daleko. Co dneska lidi řeší víc obecně v rámci jako práce? Neřekl by jenom toho prostoru, o kterém se bavíme, ale myslím si, že prostě přece jenom ani mě, ani tobě už není 20 a prostě myslím si, že ten odstup od té generace, radši ani nevím, jak se ty generace jmenou. Tak jsme generace X, že ty jsi teda starší než já, ještě o dost. Ne, ty jsi starší. Ne. O půl roku, no jasně. No tak ty jsi duben, já jsem prosinec. Fakt, to ty šediny jeho dělají. Ale vypadáš dobře, v pohodě. Takže my jsme X a pak my jsme X. Tak je Z. Jasně, a pak už jsem se ztratil. No. A vnímáš jakoby to, že ti dneska přijde jakoby člověk, který mu je, já nevím, tak nám je 40 době má, prostě, že přijde 25letý člověk třeba po škole, nebo 22letý třeba po střední, který chce jako pracovat, zajímá ho ten obor, nebo nějak doporučuje nadšenej. Co vlastně oni řeší jako dneska? Na čem ti třeba hlava zůstává jako stát? To je zajímavé, no. Záleží člověk od člověka, ale mně se, jak chci říct, že těžko pracuje s tou novou generací, ale já jsem nikdy v životě nenašel žádnou zkratku zatím. Za mě všechno, co se vybudovalo, povedlo, tak bylo tvrdě vydřený, nikdy nám nespadlo nic do klína. A aniž bych se chtěl jakkoliv dotknout té nejnovější generace, tak mám pocit, že nějaká míra svobody a flexibility je hodně často nadřazovaná jako disciplínou a konzistentní prací. Ale že by chtěli jako vydělávat peníze, ale nechce si jim do toho... Jako za málo muziky hodně peněz? Třeba, no. Já nevím, když někdo přijde a první otázka je, hele, jak daleko je tady fitko, jestli si můžu ve 2 zacvičit. Já říkám, v pohodě, jako můžeš, není jako problém, ale očekáváme ten výkon, takže když jdeš ve 2 cvičit, no tak tady zůstaneš jako o hodinu díl nebo o 2. Nebo prostě pracuj jak chceš, ale tohle jsou nějaký cíle, které jako firma máme a ty se takhle rozpadají na jednotlivce a pojď se jako o tom bavit, jestli si na to věříš. A často ta komunikace je utnutá dřív, než by došlo k nějaké třeba pracovní nabídce, protože jakože volat někomu, cold callovat, no, tak to jako nebudu dělat a hlavně potřebuji jako tady si dobře nasnídat a říkám, ale tady máme 7 druhů mysli a můžeš si dát, jaký chceš, jogurty, ovoce, to je všechno v pohodě, ale pojď se bavit o té práci, která jsme obchodní firma, musíme vydělat peníze, musíme přinášet investorovi nějakou EBITDu každý rok, tak to je to téma, proč tady jsme v té práci. Ale jestli chceš jako si užívat a kombinovat nějak extrémně tu volnost, bez toho, aniž by tě zajímalo ten výkon, tak na to u nás prostor není. Mě tady evokuje prostě téma, ty jsi vlastně zmínil mysli a já tomu říkám, to je takový pozlátka, si pamatuju svoji jedný z prvních prací, že jsme seděli v coworku taky, nebo tehdy cowork ještě to nebylo slovo, seděli jsme v nějakých sdílených kancelářích a s náma na patře seděl Google český tehdy v centru Prahy. A pro mě tam vždycky oni jim vozili ty ovoce denně a ty bagety a jelikož jich tam bylo 10 a bylo to naddimenzovaný pro 30 lidí, tak se z toho najedla půlka kanceláří, protože jsme měli všichni rádi. Dneska ale vnímám to, že ty zmiňuješ, jasně, máš 7 druhů mysli, máš tady jogurt, máš tady ovoce, máš tady kafe, máš tady nevím co všechno. Dneska už je to jako, takový jako standard, že pokud ti lidi to jako nedají těm zaměstnancům, máš to tak, že kdyby jim to jako nedal z nějakého důvodu, a teď se nebavím o tom, jestli berete super raw mysli nebo berete nějakou komerční značku, ale že by jim to nedal, že by jako ti lidi třeba odešli, nebo že by to vnímali, že to je obrovský jako mínus oproti konkurenčním firmám, že máte konkurenci na trhu, samozřejmě nejste jediní, že by tohle byl jako takový ten jako highlight typu a mě tam nedají prostě výběrovou kávu, prostě bůh ví z jaký plantáže, takže to je prostě špatně? Nebo to bereš jako nutné zlo? Beru to jako příjemný benefit. Myslím si, že hromada firem a chodím pořád aktivně do těch firem se podívat, jak třeba fungují, inspirovat se v něčem, tak že to není to pravidlo. To, že uděláme jednou za měsíc jako nákup za dost peněz na Velgainu, aby tam lidi měli protein, aby tam měli vitamíny, aby nebyli třeba tolik nemocní, tak to si myslím, že standard není. A to, že tam je mysli a že si uděláš dobrý kafe, to asi standard jako je.
ale pořád je hromada firem, která se snaží ušetřit na čemkoliv a tohle těm zaměstnancům neumožňuje. Takže já bych řekl, že tam je celá paleta těch věcí, že když člověk mluví s lidma, co je pro ně důležité, když jsme třeba kupovali novou váhu, která ti změří jako svalovinu nebo tuk v těle, protože snažíme se sportovat, máme tam tabulku, kolik dováží, kolik bych chtěl vážit, že to není vždycky jenom o váze, ale že vlastně... To vás pracovat nebudu. Ne, no. Nebo, nevím, přišel kolega s kolegyní, že by chtěli šlehač na mlíko. Tak i takové kraviny jako řeším já, řeknu super, tak chcete šlehač na mlíko. To je to náklad, že jo? Tak to pošlete odkaz, jak chcete, co, za 7 000 proč, se ti jako nějak pozlatí to mlíko vyšlehaný, nebo... Ne, to je hrozně důležitý a dobrý a my tady máme ten presovač a chtěli bychom si to tam jako dělat tady tímhle způsobem. Říkám, fajn, tak si dejme nějakou motivačku. Co je pro to potřeba udělat? Co za něco? Tak přesně, tak se cněte, udělejte tady 2 placementy v tomto týdnu, já pak půjdu a koupím vám vlastnoručně šlehač na mlíko, který chcete, nebo ledovač, nebo cokoliv to byl. Takže už tam v kuchyni je ledovač, šlehač na mlíko. Takže funguje to. Funguje to. Ale je to zase po nějaké interakci s těmi lidma. Jakože proč to chcete, fajn, proč chcete tenhle, někdo by mohl říct, proč to řešíš ty jako CEO, pro mě to je důležité vědět, co ty lidi chtějí a co jim udělá třeba radost. Ale to chápu, tak jako nejste zas tak velká firma, aby jako ty jsi byl tak odskočený od těch lidí. Myslím si, že tam je na tom vždycky říkám ten syndrom otců zakladatelů, že kde se jako přepneš do fáze, že to necháš ty lidi jakoby rozhodovat. My jsme to teďka řešili s jedním taky klientem, který jsme dořešili, těch už je 100, tak přesně ten má jako oblíbenou hlášku, že kdyby neexistovalo AI, tak nevím, jak bych dělal CEO 2 firem, ale jsou věci, které prostě nechce rozhodovat a prostě už ta důvěra těch lidí je, ale chápu, že vy jste v nějaké jako pozici, kdy ještě pořád jakoby i ten ledovač nebo šlehač prostě si chceš rozhodovat. Vnímám to tak, že vlastně jako vám ty kanceláře pomáhá jako nějakému onboardingu nebo vůbec, možná ani ne tak onboardingu, ale i tomu, že ti lidi tam jako udrží, protože předpokládám, že akor v Praze, že určitě mají možnosti kam jít, že určitě jednou za čas přijdou. Nemyslím si, že dneska je to jenom o penězích, i když na konci dne asi ano, ale že to je jeden jediný motivátor. Vnímají ti lidi, že se jim jako u vás pracuje dobře, jako chápu, že jste obchodní firma, je tam tlak na výsledek, musí prostě performovat, to všechno je dneska relativně běžný standard, ale že by řekli, hele jo, já sice někde přemýšlím, ale je mi tady vlastně dobře. Vnímáš to ty, jakože nejsi o to odskočenej? Jakoby... Můžu být tom naivní. Je dobrý se zeptat přímo těch lidí. Vím, že nabídky mají a že moc nám lidi neodchází, že by šli někam jako za lepším. Nebo... A myslím si, že mají nabídky i určitě lukrativnější na finance, ale nejsou to jenom ty kanceláře. Za mě ty kanceláře jsou střípek z mozaiky, který utváří kulturu té firmy. A pak, když se v té firmě cítíš dobře, cítíš se dobře ohodnocený, cítíš se, že tvůj hlas je slyšet, že tvůj názor je brán v potaz, tak tě to přinutí v té firmě zůstat, i když třeba nejseš nejlíp zaplacený, jak bys mohl být. Takže určitě ty kanceláře tomu pomáhají, není to jenom ten prvek, ale je to nějaká kombinace dalších věcí, které tvoří tu kulturu. Okay. Co bys řekl, že dneska, když já vás vnímám jako scale-up firmu, co dneska dělají ty scale-up firmy jinak? Vy jste na trhu 7 let. Co si myslíš, že dneska, když se bavíš s těmi firmami, které jsou třeba vašimi klienty, nebo i partnery a tak dále, jsou na začátku té cesty, co dělají jinak, když jsi dělal ty? Tak já scale-upy vidím i v té velikosti českých unicornů, kteří extrémně vyrostli a o těch se snažím třeba inspirovat. Tak já bych řekl, že jsou výjimeční v tom plánování, že ne třeba, když budují prostory, tak to nedělají podle tabulek, zaměstnance na metr, ale podívají se, jak ty týmy fungují, promluví si s těma lidma, řeknou si, OK, tak dneska jsme tady, ale my už se musíme dívat na to, kde chceme být za rok a za 3 roky. To, co je dneska, tak to je, když si oblíkneš sako a chceš si koupit sako, koupíš si ho malý, abys jako do něho zubnul, ale vlastně nikdy do něho nezubneš. Myslím si, že to plánování a bavit se o strategii, včetně komunikace s svýma zaměstnancema, je něco, co odlišuje pak ty scale-upy, kterým se to povede od těch, který se třeba bojí a validují třeba každou korunu nebo každý metr na zaměstnance. A pro ty nové firmy za mě každá rada je extrémně drahá. Ta zkušenost je nepřenositelná. Mně hrozně fungovalo fakt nebýt ten nejchytřejší v místnosti, ale obklopit se šikovnějšíma lidma, kteří na ty dané oblasti jsou experti a dokážou ti vnést nějaký svěží pohled do toho a ty už to pak rozhodneš. Ale nechtít jako všechno vědět jako sám. To mě funguje.
Co bys udělal jinak ty dneska? Ve všem. Práci, kanclech. Kdybys se mohl vrátit zpátky na ten čas, že sedíš tady před 7 lety, když zakládat firmu, udělal bys něco jinak? Já bych byl určitě mnohem přísnější v určitých oblastech, v kritériích, koho do té firmy pustím. Hodně jsem udělal špatných hiringů, kdy ta firma nebyla ready na takového člověka, vzal jsem ho, viděl jsem v něm potenciál, ale ten se nenaplnil, takže snažím se na tom pracovat, myslím, že se mi to teďka už daří líp, taky primárně tím, že hiring nechávám na jiných lidech často, protože já jsem dobrák a snažím se z těch lidech vidět to dobrý. Takže určitě bych se dřív dovzdělal v hiringu nových lidí, protože každý špatný hiring tě stojí hromadu času a peněz. Okay. Na co ty se těšíš v rámci práce nebo osobního života, když vidíš před sebe nějaký čas, ať už je to půl rok, letošní rok nebo nějaká dlouhodobá vize? Já jsem měl ve zvyku říkat pár let, že příští rok už nebudu tolik pracovat a už to neříkám, protože je to kravina. Řekl bych, že teď pracuji nejvíc, co jsem kdy pracoval. Takže to jsem pokrytecky sliboval doma, že víc budu s váma, budeme víc cestovat a opak je pravdou, že víc pracuju. Já se těším na to, že vybudu něco, kde nemusím být tím hlavním iniciátorem jakékoliv změny nebo strategie, že budu mít kolem sebe další šikovný parťáky, který dorůstají postupně do těch funkcí, kteří povedou tu firmu. Ať už budu dělat doporučování ajťáků, co dělám teď, anebo budu prodávat nevím co, cokoliv, tak se těším na to, že nebudu muset být tak ponořený v té operativě a budu dělat třeba strategické rozhodnutí. A že pak třeba vezmu rodinu a pojedeme na 3 týdny někam, což se nestalo ještě za poslední život. Vyčítají to doma. Vyčítají, no, tak oni ví, že... Zapomeň, že si to žena pustí. Jo. Oni ví, že to dělám pro ně. Uvěřím, že to ví. A nevyčítají. Mám tam velkou podporu. Na druhou stranu vnímám, že jsem tam míň, než bych byl potřeba. A děti odrůstají, tak mám 2 holčičky, 5 a 10 a strašně rychle to utíká. Takže uvědomuji si teďka, když mi bylo 40, že tak nějak to rychle běží a že bych ten čas vědomě měl věnovat někam, kde vidíš takový ten obrázek, jak si ten chlap bere ty kufry peněz do hrobu, už odchází, tak vlastně co z toho, že? Tak to mě naskakuje v posledních měsících, kdybych s tím chtěl něco udělat. Proto možná o to víc teďka pracuji, abych urychlil, akceleroval to, že možná za pár let už nebudu muset tolik pracovat. Okay. Přeju ti, ať se to podaří. Ať to je dřív než za pár let, ať je to třeba letos, ať si užijete nějakou hezkou dovču. Děkuji, že jsi byl hostem našeho podcastu Bez iluzí. A přeju ti, ať jsou vám vaše kanceláře pořád tak fajn, jak jsou, a aby třeba někdy byly malé, že se potkáme znova, a děkuji za spolupráci a dnešní čas, který jsme spolu mohli strávit. Super, díky za pozvání, bylo to moc fajn.